Tak dospívej tátovi, hou. Houpy. Kočka sněh. 17. listopadu 2013. Nekousej mě. Jau, nekousej. Ty kozo. Spadla ti patka. Kočka sněh. Kde je ještě rakaj? Jak já ještě. Tlačíš, ne? Tlačí. Hrozno. Co tam máš? Hrozno? Z naší zahrádky? Dneska trhali slámové víno. Že jo? No. Čili tolik ne, on si dala 13 iba blbě. No tak se není koukáte, ne? No právě, že se koukám. No tak to vypni a... No kaj teda. No. Pojď kaj, tam tu, pojďte mi.